Chtěli bychom vás o něco poprosit. Rogerovi nevadí, pokud budete jeho koncert fotografovat, ale žádá vás, abyste tak činili bez blesku. Jediné, co byste dostali, by byla fotografie s velkou bílou zdí a navíc byste narušili projekce, které jsou pro koncert tak důležité. Prosím vás, nastavte vaše fotoaparáty na flash forced off. A prosím vás, nepoužívejte ani laserová ukazovátka a lasery. Děkujeme vám a nyní vám přejeme příjemnou zábavu. Your lives are to be spared. Slaves you were, and slaves you remain. But the terrible penalty of crucifixion has been set aside on the single condition that you identify the body or the living person of the slave called Spartacus. I'm Spartacus! I'm Spartacus! Expecting.